Možná kdybychom 150krát neskapali v první fázi, tak jsem tu latku tankoval víckrát než 3krát. Pravda. Daj jim pader. Jako 90% toho, co já jsem tady na tom bossovi byl, tak jsem stál před ním a říkal jsem si o Iron Bark do piči. To jsme se prohodili. A co točí? Pojď bokem, bolo. Říkám ty paladnička. Nasad před bosem. Wow. Animate. Jsi stál na mě, to skoro nic nedávalo. Jo, stál. Když to dáváme na 2 staky, tak tam můžu jít. To si teďka uvědomil. Když na mě potom mít sparku, já si dávám tu channel. Vyber si prosím, nedostávám na ní. Na další Annihilate budu potřebovat Sacrifice a Iron Bark. Vím si to solo. Stůj tam. Musíš dát ty Kriplex, jo? Nemám. Blince. Já sám budu. Dohrajte marky. Pojďme už se rozestavit, Kdy bude? Detonate. Ty vole. Iron Bark. Tuhle u bossa si vezmu já sám, jo? Běžte na ty ostatní a potom až tuhle. Aha, já jsem to dobré dať. Výborně. Kikujte. Křížek. Dobré, Ne, na ne, range. Na range. Jdem na modrou, jo? Posun to kousek, Dobrý, ať tam před nejde. adu. Jo. A posun to kousek. A tu latku taky, ale. Pôjdeme, všetci ste. pôjdeme smerom na A tu mesiačik. latku, přidávku. Pôjdeme smerom na mesiačik. Pôjdeme oblúk do druhej strany. Tam jo? Dobre, jdeme na měsíc. Na měsíc. A jdeme. Pomalu, ale. Před A adu, před adu, před adu. pořád před adu. A pojď se otočit. Ještě jeden. Ještě jednou. Před adu. Ten před bossem, no? Stůjte před adu. Ještě jeden. Nice. Dobré, už. Light Revenant. Si beru bosse. Pěkně. A na své místa. Musíme troška zabrať. V pohodě, to je. Pohodě. No, postav si správně. Na modrou. Postavte se prosím vás tam jako lidi. Budete na ně mít Iron Bark? Ada se točí. Ada. Jo, budu mít. Detonate. Tak? S Markou. Marko má Iron Bark? Musí jít někdo místo mě tam. No, kdy budete spojit, když jste tady? Jorge. Dobré, já si to zruším. Atky, jo? Atky poradně nastřelit nebo něco. Ale zase. No dobrý. Dobré, jdou, pěkně. Zahrajte marky. Vem si pak bosse zase před... Jednátka jde do piče. Symbol nebo někdo. Já už
Dobré. A ty atky, poradně svišněte ty atky. Nestal před bosem? Rest. Hrajte. Dobré, pohodě. Ber si jatku. Už dobírám, a ne? Dohrajte marky. Nestůjte o lince. Zahrát to A pořádně. položte je. Za 3 to bude boukat, už se rozestavte Stojte pořádně. tam u sebe. Detonate. Pěkný. To může blíže trochu. Dobré. Pěkně. Vidíte. Pojďte bovka tlusta. Toho bossa už můžeš tahat. Já si vezmu tu vzadu, běžte tím sem. Beru si. Mhm. Teďka potřebuji jít na červenou. Orby. A už jsou orby, jo? Dávajte pozor. Pozor, Annihilate. Annihilate za bosse. Na range. S něma heal. Potky. Já mám furt ještě anděla, jo, když tak. A teďka před to přádat. Na sebe Nemáš, a no. budeme na schody. To budeme rušu na schody. bombom. Adu. Před Adu. Na schody jdem. Jo, na schody budeme. Už to kousek Před potáhni Adu. ještě, no. Ano. Před Adu. Máme damage úplně v pohodě, hlavně to neposedne. Před Adu. Dobré, bude to boukat a běžíme Budeme pomalu. normálně Ady. Radši. Jo, budeme hlavně normálně. Jdem. Běžíme. Po schodech a běžíme. Před Atko. Před Adu. Bude Annihilate, běžte Pozor na ten Annihilate. Nechme před bossa. Běž před Atko. Před Adu. Jsou gatky. Úsek Adu. A jdeme A atky, tak. jdeme atky. Spražte jatky. Adu. Ještě jedna tu jednou. Bose. Bosse. To jsme už mohli dát, ne? Díváme. Pozor na ten Annihilate. Nestat před bossem Poušní. a zapínat si všechny Berserk. Zapte to. immunity. V pohodě. Zapte to. Jo. Paráda. Ještě